tahle prezentace bude. Řekneme si něco málo o Vue.js pro všechny, i pro ty, co ho třeba neznají nebo nepoužívají. Podíváme se na roadmapu právě zmíněného Vue.js 3. Probereme si, co jsou ty chystané novinky, co jsou ty nové věci, co přidali do Vue.js a kde se případně člověk může dozvědět víc. Tak jo, o Vue.js. Vue.js je vlastně JavaScriptový komponentový framework, podobně v podstatě jako React nebo Angular. Z téhle velké trojky je jako verze 2 nejmladší, což je ta verze, co dnes používáme. Vue.js, a teď tohle je takový osobní, jako subjektivní názor, ale Vue.js je zaměřený hodně na jednoduchost vývoje, na rychlost vývoje. A co je na Vue.js zajímavý, takže člověk ním může jednoduše na stránce nahradit třeba jQuery nebo něco podobného, protože Vue.js, i když mám existující stránku a já ji nechci celou přepisovat do Reactu nebo do Angularu, tak Vue.js můžu jenom vložit jako skriptík do té stránky a pomaličku si z toho začít používat, co se mi bude líbit. Jak je tady vidět, tak Vue.js je framework progresivní, daří se mu, kromě Vánoc a Nového roku, to stabilně roste. Vue.js tady, to je taková oblíbená metrika ve Vue.js světě, tak má v podstatě 160 tisíc hvězdiček na GitHubu, což pokud se nemýlím, teď si nejsem jistý, jestli to VS Code nevyhrál, ale by mělo být úplně nejvíc. Tak, kdy a kde? Tady ten termín toho vydání Vue.js 3 se tak často mění, že já jsem ho sem pro jistotu ani nenapsal a mám tady otevřenou roadmapu, na kterou se můžeme spolu podívat, bo je to potom jeden z těch linků, co vám pošlu. Momentálně to vypadá v podstatě na Q2 2020, to znamená v polovině tohohle roku už bychom se na to měli těšit a mohli bychom to začít používat. Vue.js tým vlastně spolupracuje i s nejznámějšíma knihovnama, takže ty by měly být zhruba tak stejně jako ta nová verze. Co byly ty hlavní cíle, nebo v podstatě ty věci, na které se zaměřila tahle nová verze? Vue.js chce být ještě jednodušší na používání. To znamená, že zpříjemnili syntaxi nám vývojářům, mírně se upravili některé věci a přidalo se pár vychytávek. Je rychlejší, je o dost rychlejší než byla současná verze, je menší a celkově je to trochu líp napsaný. Jde o to, že čím bude Vue.js samotný, ne ten kód, co v něm píšeme my, líp napsaný, tak tím bude lehčí na údržbu, může na tom pracovat víc lidí a ten vývoj bude rychlejší. Tak jo. Začneme od toho prvního cíle. To je možná ten, co nás zajímá nejvíc. Vue.js bude teda ještě jednodušší na používání. Tady jsem si vytáhl 4 takové nové featureky, které vlastně do Vue.js přidali. Ta nejznámější, o které jste pravděpodobně slyšeli, je Composition API. Potom je to vlastně třeba Suspense, Fragmenty nebo Portály. Composition API, tak, to je taková věc, kolem které se strhl docela humbuk na internetu. Jeden den se to všechno obrátilo vzhůru nohama. Já o tom budu mluvit trochu víc později. Teďka řeknu, o čem to celý je. Je to o tom, že do Vue vlastně přidali volitelnou novou syntaxi, kdy místo, aby jsme používali takovýto Object API a měli methods a computy, ta data a takhle, tak tam máme vlastně metodu setup, v které my si vytvoříme úplně všechno, jak vlastně data, metody, computy, watch, i lifecycly, včetně tady dvou nových, co jsem zmínil, ty se někdy hodí, zrovna dneska by se nám jeden takový vážně hodil, což je on render tracked and triggered, který vlastně dokážou debugovat třeba performance problémy. V téhleté metodě já si poskládám všechny ty věci a v podstatě je vrátím takhle dohromady. To je potom to, co můžu používat v té vlastní komponentě. Proč? Asi se ptáte, kdo to ještě neví, proč vlastně zvolili tady tuhle syntaxi? Proč nějakou novou syntaxi? Je hlavně o to, že tohle to nám umožňuje jednoduše reusovat logiku. Doteď byl vlastně v podstatě jediný takový nástroj ve Vue.js Mixiny a Mixiny hodně lidí, včetně mě, považuje za takový antipattern. Je těžký trackovat, co kde udělalo a tady takhle.
Tohle to nám vlastně umožní, třeba jak vidíte, takhle jednoduše udělat pomocnou funkci, která mi vytvoří jak právě část stateu, tak třeba metodu a tu si potom jednoduše nainkludovat do té své komponenty. Code organization to ještě řeknu na dalším slajdu a celý tohle v podstatě ještě jde hodně naproti TypeScriptu, protože TypeScript je něco, co Vue komunita chtěla, co byl doteď. Dalo se to, ale trhlo to. Tahle vlastně syntaxe tomu jde hodně naproti a tady bude všechno fungovat tak, jak má. No, s tou organizací kódu. Vlastně tady mám nějakou takovou ukázku, jak by to Vue mohlo být čitelnější, tolik si nenaskrolujeme a podobně. Jde o to, že tahle nová syntaxe nám v podstatě umožňuje takhle. Když mám teď komponentu a je v ní logika, co se týká prostě práce s něčím konkrétním, tak část je v podstatě v datech, část je v metodách, část je v computy, tak můžete vidět tady na tom obrázku vlevo. Já nevím, jestli je vidět moje myš. Tak je tam vidět, jak je to rozdrobený. Nově by to takhle mohlo být všechno pospolu a mohlo by to být o kus lepší. Tak, View Darkest Day. Jde o to, že, jak jsem říkal, když vyšlo to RFCčko, tady s touhle funkcionalitou, tak se to původně lidem z komunity moc nelíbilo. Vzniklo hodně otázek, možná teď máte taky, jestli bude Vue.js 3 diametrálně odlišný od dvojky. Jestli se budeme muset všechno naučit od základu. Jestli budeme muset přepsat všechny projekty, co máme. Jestli není z Vue Angular, nebo React, nebo podobně. Vzniklo fakt hodně takovýchhle otázek. Na všechny tyhle otázky můžeme zkrátce odpovědět ne. Ta syntaxe je jako plně volitelná, dlouho ji dávali dohromady jak jako maintainři týmu Vue.js, tak všichni lidi, co to používají. Frameworky se od sebe inspirují, to je asi úplně normální. Když se podíváte na tady to RFCčko, znova pošlu link, tak Even Yu, což je přímo jako autor Vue.js, moc šikovný člověk, tak napsal právě odpověď na to, že nic tohle se neděje a člověk se nemusí bát a jaký jsou v podstatě ty plusy. Takže tohle je asi ta jako nejznámější feature z nového Vue.js. Co se tam ještě stalo, je, že přibyl suspense, což je taková speciální syntaxe, možná znáte z Reactu, jde o to, že třeba když já v té metodě setup budu mít nějaký asynchronní kód, budu si stahovat nějaký data ze serveru nebo něco podobného, tak mezi tím, co se mi ta komponenta v podstatě loaduje a získává ty data, co potřebuje ke svému běhu, tak já i takhle hezky můžu hodit nějaký loading. Fragmenty, tady mám screen z Reactu, ještě jsem nenašel, jak to vypadá přímo ve Vue, ale doteď jsme na tohle používali knihovnu Vue Fragment. Nově to bude mít view out of the box a jde o to, že ve view vlastně každá templatea, každá tam má view komponenta, musí exportovat jeden v podstatě DOM prvek. Což třeba u tabulek, jak je tady vidět, někdy jsme chtěli exportovat dva, tak nově tohle budeme moct udělat. Tak stejně do view přibyly portály, doteď na to existovala taky knihovna view portál, to mi jednoduše umožňuje aby ta moje komponenta vložila ten vlastní DOM, to vlastní HTML někam jinam, než kam by ho vložit měla. Tohle se používá hodně třeba u modálů, protože modál chci mít vložený co nejvýš, aby mi například nemohla nějaká věc nad tím z overflow hidden ho schovat. Tak, to jsou ty hlavní featureky, co by nás zajímaly, ty pro nás vývojáře. Další zajímavé věci jsou, že Vue bude rychlejší. Má tady spoustu optimalizací, trošku se změnil systém, jakým se detekuje ta change detection. Nově bude používat proxy. To kromě toho, že odstraní pár takových nejasností v současném fungování, tak to zrychlí. Přepsali právě virtuální DOM. Vue si nově umí hodně zanalyzovat, co už se za běhu nemění, co se mění a podle toho přizpůsobit právě to přepisování. Jsou nějaký jako testy, že to vypadá, že Vue bude doopravdy o hodně rychlejší. O hodně rychlejší. Takže na to se těšíme. Taky bude menší. Vue vlastně nově podporuje tree shaking, Vue jako samotný. To znamená, že pokud máte projekt a nebudete používat v něm všechny featurey z Vue, třeba Vue set, nebo prostě pokud nepoužijete všechno ve Vue, tak ono se vám to vůbec ten kód jako nevloží do té vaší výsledné aplikace a umožní to celý té aplikaci být o něco menší. A tak stejně bude, jak jsem říkal, lepší kód. Co to znamená pro nás? Bude lehčí údržba, může na tom dělat víc lidí a bude rychlejší vývoj. Jak vidíte, tak Vue je nově napsaný dost modulárně.
To umožňuje fakt jako kooperaci hodně lidí, a nebo si vy sami můžete třeba vybrat z View Observer, což je ta věc, co sleduje ty změny a detekuje tyhle ty věci, a můžete si to použít ve svém projektu bez View. Tak stejně View přidal TypeScript support, což je něco, na co se někteří z nás těší hodně dlouho a hodně moc. Je to o tom, že nám to umožní používat TypeScript ve View bez jakýchkoliv problémů. View teďka samotný bude napsaný v TypeScriptu, takže bude doopravdy jako TypeScript friendly. Super, tak to jsou za mě v podstatě ty nejzajímavější novinky z chystaného Vue.js 3. Pokud vás to zajímá víc, tak určitě si můžete přečíst, jak jsem říkal, kromě RFCčka právě toho zmiňovaného Composition API, tak existuje takhle seznam všech RFCček, který v podstatě jsou schválený a budou ve verzi 3, takže tady poznáte ty jednotlivé featurey, co se změnilo, co to zlepšilo. Můžete si View už vyzkoušet, vlastně View 3 už je v alfa verzi. A jako ještě na to brzo a nepojedete úplně v Internet Exploreru 11, což nás všechny moc mrzí, ale vyzkoušet se to dá. A pokud si chcete tu Composition API, vlastně tu věc, jak jsem ukazoval s tou metodou setup, vyzkoušet už dneska, co to vlastně znamená, jestli se vám to líbí a budete to používat, tak existuje knihovna, kterou vlastně napsal právě Vue.js tým, která umožní většinu z těch věcí jako používat právě už teďka v projektu ve Vue.js 2. Tak jo, to je za mě v podstatě všechno. Já vám děkuju a pokud má někdo nějaké otázky, tak na ně rád odpovím. A teď otázka na tebe. Zkoušel jsi trojku, máš s tím zkušenosti? Má to cenu už si s tím hrát, nebo ještě ne? Hele, ještě to, takhle řeknu to. Dá se to jako vyzkoušet po večeru, ale ještě to určitě není na to, že by si v tom člověk mohl začít stavět nějaký projekt, který ho teďka čeká. To ještě chvilku bude. Jde hlavně o to, že chvilku bude trvat, jak jsem říkal, ta polovina roka, než ty knihovny, bez kterých si třeba hodně z nás Vue nedokáže představit, jako Vueify, než je bude ta nová verze podporovat. Jasně. A no. A těším Těšíš se. Tak to je už dlouho. To je hlavně, mě by zajímalo, jestli to nadšení je třeba i o Bootstrap 5, jak má teďka vyjít bez jQuery, tak jestli to nadšení pro Vue 3 je stejný jako Bootstrap 5. To já nevím, to si můžem zeptat. No, před vlastně 2 týdny zpátky byla prezentace o Bootstrap 5, vypadaly, že lidi jsou hodně nadšení z toho, tak uvidíme. A vlastně oboje by mělo vyjít už letos, tak můžeme být na to hodně zvědaví, co bude větší přínos. Je tady otázka, jestli si myslíš, že se stihne ten druhý kvartál? To není dobrá otázka. Hele, ono se ten termín párkrát měnil a už se dostkrát posouval. Vue.js tým řekl, že to radši vydá o něco později, než aby to vydali polovičatý, ale k tomuhle termínu už se jako komitnuli, takže já už mu věřím. OK, a jestli tušíš, jak to bude s class-based komponentama? Jo, ve Vue by teďka vlastně ta class-based syntax měla být jako by default. Mm-hmm. To znamená, že nově by měla být jako ta preferovaná. Jo, a tady ty jsi říkal IE11, vlastně Vue 3 nebude podporovat IE11 teda? Bude, Vue 3, jak jsem říkal, tak vlastně Vue teďka používá, teď mi to vypadlo, proxy na tu change detection, což je syntax, kterou v IE11 už nikdo nikdy nesprovozní. Takže Vue bude mít 2 buildy, kdo nechce podporovat IEčko, tak bude používat ten novější, rychlejší, menší build, a kdo vlastně potřebuje podporovat IEčko, tak pro něho bude speciální build, kde to bude fungovat. Super, no. Pak tady vznikla asi poslední otázka, ale to je spíš tak jako dodavu, ne přímo na tebe, protože asi vím, jak bys odpověděl, ale de facto, co byste doporučili se učit třeba začátečníkovi, jestli Vuečko, React nebo Angular? Tak já teda za sebe bych řekl, že Angular už ne, ale typu, že v komentářích se teďka strhne lavina mezi Vuečkem a Reactem. Předpokládám, že ty bys řekl Vuečko. Řekl. Tak jsem to tušil správně. Dobrý, OK, tak já ti takhle děkuju.